Zdraví vás Petr Holec, tohle je pořád na férovku a se mnou ve studiu, jako po každé politolog Jan Kubáček. Všechny zdravím a dneska by se chtělo říct, že jsme tady pěkně, Petře, spolu, že? A teď jenom přemýšlím, jestli to máme tak jako to teďka frčí ve spolu, to znamená sejdou se a každý pilní kruce a číhá, až se ten druhý otočí zády. A nebo je to jenom takový to vyčkávání, kdo první odejde na záchod a pak všichni přemýšlí, jestli to už náhodou mezi tím nerozpustil. Protože asi si dneska začneme povídat, jestli tak trochu vlastně na Petra Fialu, ostatní neladí svého Petra Fialu a jestli vlastně nepřemýšlí, kdo to první rozpustí. No, nebo jestli už tady toho spolu nebylo moc, protože jestli už by nemělo být spolu proti sobě, každopádně, tenhle rok máme za sebou už třetí volby, troje volby, eurovolby, krajské volby, senátní volby. Uh, a za rok nás čekají sjemovní volby, nejdůležitější volby naší politiky. A řekněme, že trojkalice ODS, TOP 09 a Lidovců, jak by pravil klasik a ex-prezident Václav Havel, neskvétá. Uh, ty volby různě se dají interpretovat, ať už od eurovoleb přes krajské až po senátní volby. Rozhodně je jedna interpretace jasná, necinknutá, ani Petr Fiala ji necinkne a to je, že ve všech uspělo hnutí ano. V podstatě je vyhrálo, vyhrálo eurovolby, drtivě vyhrálo krajské volby a poprvé v letošních senátních volbách vlastně prolomilo tu svoji bariéru v senátních volbách a viděli jsme, že ODS, již můžeme říct, že senát patřil dlouho, má ještě šéfa senátu Miloše Vystrčila, tak zredukovala svůj v těchto těch volbách počet senátorů, které mohla získat na, nebo přišla o polovinu, z deseti padla na pět. Petr Fiala možná nevím, jestli to oslavil, slavím, slavil, slavil, to je jasný, slavil. Každopádně je to neúspěch. A ten, ten vzkaz toho, nebo i důvod, jak už zaznívá i z ODS, a, ať už o Martina Kuby, který vlastně jako dá se říct je jediný z posledních, nebo možná poslední politik ODS, který dokáže vyhrávat, řeknu sám na sebe, bez bedličí spolu, tak po tom svém fenomenálním úspěchu v krajských volbách v jeho kraji, řekl, že by Petr Fiala měl rozpustit trojkolisy spolu, že to byl projekt na jedno použití, který zafungoval v tom, že ODS po 8 letech vrátil do vlády, dalí i funkci premiéra, ale teď, že po třech letech krásných úspěchů vlády, vidíme, že to ty tři strany ve spolu ničí. Do toho se přidal i bývalý šéf ODS a premiér Mirek Topolánek, který řekl to samé, a sice jenom, jenom topolánkovským slovníkem, že v podstatě Petr Fiala by měl najít koule a trojkoalici spolu rozpustit. Otázka teda je, jestli vůbec, jestli by to měl udělat a za druhý, jestli Petr Fiala najde ty pověstné toplánkovské koule. No tak Petr Fiala si hlavně teďka vytvořil dalšího soupeře. Vedle Andreje Babiše, Tomia Okamury si vytvoří někoho, nějakého předsedu sebevraha, který e, pozdvihne kokardu roztlučené, roztříštěné, rozhadané pirátské strany, ale každopádně jediné, co je bude spojovat, tak nenávist k Petru Fialovi. K motrům ODS. A k těm k motrům, které nám stále ještě nevyjmenovali. A e, v podstatě si situaci zkomplikoval, ano, jasně, má 105 v zádech a problém si nepřipouští a rozhodně si nepřipouští žádnou nápravu stylu. Na to, pětku, š... jenom počítáš i hodnotovýho poslance Ivo Vondráka. Ano. Ivo Vondráka, ano. Který že, myslíš, teď... že to není přeběhlík, že v tomto ne, období no není přeběhlík. On v sobě, v něm bouchly hodnoty, tentokrát ale s opožděním. s opožděním to se stává, ale objevil v sobě hodnoty hnutí stan. Já teda nevím, který to jsou vlastně, protože hnutí stan vždycky mělo hodnoty za prvý e, dostat se co nejvíc k moci a těžitý, tak bylo založené, ale v podstatě e, to byly, ta hodnota byla, že, že to tvořili starostové s malým S. Ale jo, Vondrák objevil asi jako první pragmatismus starostovské politiky. Ale zatím si to teda těží a tají jenom pro sebe. Co to pod tím si představit? Ale každopádně dobře, má tu 105. 105, kdy teda budou teďka plánovat velmi chladné časy. Dá se očekávat, že teďka tam vznikne velká roztržka, obrovská nedůvěra, která ona tam je, ale ona se teďka zvýrazní mezi starosty a ODSkou. Ale každopádně Petr Fiala tím svým pověstným taktem a vyhazováním přes telefon dal pirátům krátkodobé alibi, ono upřímně řečeno to, to, to spackané digitalizování stavebního řízení, z nich nikdo nesejme. Ale mohou to překlenovat ještě tím typu obešli nás, zradili nás, podívejte, jak to celé jakoby dopadlo. No největších motor bude z Petra Fialy, to už je jasný. Starý profesor zvaný Padrino. A asi nic moc proměňovat nebude, ale o to víc si myslím, že bude držet spolu s odůvodněním, podívejte, teď už nemůžeme vůbec od sebe, protože Piráti po nás jdou, ANO po nás jde, SPD po nás jde a nějací mě stále neznámí, teda levicový populisté, proti kterým teďka vyhlásil tažení a intifádu, zatím taky neřekl konkrétně, koho myslí. To znamená, bude to držet podle mě do hořkého pádu. Všechny kromě sebe. A zajímavý je, že vlastně Ö, ostatní zareagovali tak jako po Fialovsku, protože u KDU ČSL to vypadá, že to nebude tažení ani Jiřím Čunkem, když jsme si říkali, mohli by se odrazit ode jedna, mohli být pod svojí značkou, možná ještě v příštích sněmovních volbách a dokonce by možná mohli mít šanci. To už je zapomenuto, nebude to už ani Jan Grolich, protože ten zvolil Martino Kubovskou taktiku. Co já bych tam teďka les, když Hlavně je to do všechno, Prahy, hlavně přesně, do Prahy. Když je to všechno rozbitý a stejně za rok tam už nezmůžu naprosto nic s bratry a sestrami, já si počkám, což mě dává informaci, že spolu opravdu bude, jak se říká, do švestek příštího roku maximálně. A začíná se omluvit, mluvit o Petru Fialovi KLD ČSL, ano, o Marku Výborném, který má výborný vztahy a respekt u zemědělců. Velký. Menkova, menších obcí, takže to půjde ještě dorazit, ale má jeden obrovský předpoklad. Fandí koalici spolu, jak nikdo jiný. No, ono, pojďme si popsat efekt trojkoalice spolu. Ten první efekt byl v těch sjemových volbách, kdy teda vynesla ty tři strany z opozice do vlády. A Petra Fialu tomu splnila ty jeho sny, že se stane premiérem, že, že nebude jediným šéfem ODS, který se nestane premiérem. Tak tomu trojkolice spolu zajistila, ale od té doby vidíme, že to rozhodně nekvete, protože ve všech průzkumech vychází, že ODS je v podstatě, když to vztáhneme k ANO, tak je marginální buď třetinovou nebo v lepším případě poloviční stranou, poloviční politickou silou než ANO. A lidovci a Top 09 se v podstatě jako sami začali v té trojkoalici sami vyzmizíkovat, vlastně se pohybují buď v případě Top 09 někde kolem té kritické pětiprocentní hranice volitelnosti, která, která, za kterou začíná předpeklí nebo peklo, bez významnosti. Lidovci... A to teďka už... ještě přišli o Miroslava Kalouska. Teď přišli, dnech. O Miroslava Kalouska, teď přišli o, teď, a pokud je o Lidovce, tak ty jsou klidně někde mezi 1,5 až třeba 3,5 procenta. V podstatě ti by v tom lidoveckém božím pekle asi zůstali s určitostí. Když měří průzkumy, trojkalici spolu její volební zisk a, a některé to neměří, a to v